Opět zdravím všechny milovníky dobrého vína a cyklistiky. Tentokrát z místa, kde se potkává Labe s Vltavou, to znamená z Mělníka, z města vína. Bylo by velkou chybou putovat na kole za vínem jen po Moravě a na Čechy zapomenout. Tady v Mělníku se vinná réva začala pěstovat už v 10. století a obzvláště Karel IV. Z něj udělal jedno z hlavních měst českého vinařství. Než vyrazíme, jen pár tipů, kam se v Mělníku podívat. Pokud jde o víno, určitě navštivte regionální muzeum. Je tady vinařská expozice, které vévodí historická korouhev se svatým Václavem, patronem českých vinařů. Ještě mnohem starší jsou gotické sklepy ze století 14. a vy přímo tady můžete degustovat ta nejlepší česká vína. Od muzea se pak vydejte přes nádherné historické náměstí směrem k zámku. Tady se musíte podívat do historických zámeckých sklepů, ale o tom už více v samostatném videu. Před zámkem se pokochejte vyhlídkou na české Středohoří a horu Říp. Přímo pod sebou přitom máte vinici svaté Ludmily, kterou podle legendy tato kněžna založila. A pak už ruce na brzdy a kolem vinice sjíždíme k řece. Hned za mostem pak prudce doprava. A jsme na labské cyklostezce, po které pojedeme až do cíle ve Velkých Žernosekách. S vysvětlováním trasy to tentokrát mám dost jednoduché. Stačí sledovat značky a řeku, od které se vzdálíme jen na pár místech. Cesta nám tentokrát bude ubíhat mimořádně rychle, protože téměř celá trasa je v naprosté rovině a jedeme většinou po asfaltu. Žádná jiná trasa, kterou jsme kdy projeli, se proto nehodí víc pro rodinný výlet s dětmi než právě tato. První zajímavostí je pro nás vinařská obec Liběchov na druhé straně řeky, ze které uvidíme především značně zdevastovanou kapli svatého Ducha. Pod ní leží krásný a už ve středověku sterasovaný svah, na kterém sice po 400 letech výsadba vinné révy zanikla, nicméně v současnosti zde i díky známé mělnické vinařské rodině Krauzů vyrůstají nové krásné vinice. Pohodová cesta nás pak nadále vede po břehu Labe, jen chvílemi se od řeky vzdálíme, ale nikdy ne moc nadlouho. Jakmile za Hněvicemi podjedeme most, dáme se doprava do Račic. Račice jsou proslulé svým vodáckým a veslařským kanálem, kde závodí a trénuje naše i světová elita. Poté jedeme podél kanálu dál. Příjemnou změnou je několik kilometrů polních cest a lesů. V záluží se dáme doleva na hlavní, po které dojedeme do Dobřína, půvabné vesničky plné šťastných koček. Zde opět najedeme k pomalu plynoucí hladině Labe a podél břehu nás čeká už jen několik kilometrů do Roudnice. Roudnice nad Labem patří k nejvýznamnějším českým vinařským městům. A to i historicky. Vinná réva se tady pěstuje už od 14. století. Od 17. století pak patřilo roudnické panství knížatům z Lobkovic. A tento rod je hlavním producentem zdejšího vína dodnes. Roudnické vinice leží na tradičních vinorodých stráních při Labi, přičemž nejznámější je historická vinice Sovice, jedna z nejkrásnějších v Čechách. Zrání a lahvování vín pak probíhá v rozsáhlých sklepech roudnického zámku. Z náměstí sjedeme zpátky k řece, kde se dáme doleva a pokračujeme po naší parádní cyklostezce dál a dál. Tady jsem narazil na jediný drobný problém na celé trase. Z ničeho nic stezka takto humorně končí, takže se musíte kousek vrátit a další část absolvovat po silnici. A po chvíli další důkaz, jak vtipné je zdejší obyvatelstvo. Jakmile dojedeme do obce Mlučničky, zabočíme opět k řece, kde už na nás netrpělivě čeká převozník v pruhovaném tričku. Na druhou stranu vás převeze na požádání kdykoliv. Po frekventované hlavní silnici pak dorazíme do Litoměřic. Ty byly ve středověku dokonce druhým největším vinařským městem v Čechách, hned po Praze. Historickou slávu královských Litoměřic nám připomenou gotické, renesanční i barokní stavby, chráněné v městské památkové rezervaci. Čistá nádhera. Historie místního vína je spojena především s dominikánským klášterem, kde se víno vyrábí už od 11. století. Po pravém břehu Labe pak pokračujeme dál a přes další vinařskou obec Žalhostice dojedeme do Velkých Žernosek.
Mezi českými víny patří ta Žernosecká určitě k nejlepším a kdo je neochutnal, měl by to rychle napravit. Proto určitě navštivte Žernosecký zámek, který je propojen ze sklepy zdejšího vinařství. Tyto sklepy vybudovali mniši cisterciáci ve 13. století a mají přes 1500 metrů čtverečních. Žernosecké vinice leží v romantickém údolí Labe, v blízkosti skalní průrvy Porta Bohemica neboli Brána Čech. Díky terasovité výstavbě vypadají zdejší vinice opravdu úchvatně a mají i půvabná jména, třeba Malá a Velká Vendula. A právě tady je to ideální místo, kde naše putování za vínem po Čechách ukončit. Pokud chcete, vlak vás z Velkých Žernosek doveze zpátky do Mělníka. A na závěr jako vždy malá rekapitulace. Tentokrát jsme ujeli jen něco málo přes 50 km a výškový rozdíl naší trasy 70 metrů je prostě k smíchu. Mapku najdete jako vždy v příloze videa. Přeju vám šťastné putování po mělnické a litoměřické vinařské podoblasti.